Karitativní běh na pomoc předčasně narozeným dětem se poběží 30. září na Karlovarské Rolavě. Za akcí nazvanou Běh pro miminka do dlaně stojí Karlovarská krajská nemocnice a sdružení Nedoklubko. Běh je vhodný pro všechny od seniorů přes maminky z kočárky i děti. Připraveny budou 4 dětské běhy a jeden pro dospělé v délkách od 50 metrů do 2,5 kilometrů. Tratě je možné i jednoduše ujít. Vybrané startovné i výtěžek z dobrovolných příspěvků bude použit na nákup vybavení pro krajské perinatologické centrum nemocnice v Karlových Varech, kde se soustředí riziková těhotenství z celého regionu a zároveň se zde pečuje o předčasně narozená miminka.